Neutrino. V moderní fyzice se tato elementární částice nazývá neutrino. Oficiálně byla hypotetická existence této částice předložena Wolfgangem Pauli v roce 1930. Tento vědec ve snaze vysvětlit zdánlivé porušení zákonů zachování energie a momentu hybnosti v procesech beta rozpadu atomových jader jako poslední možnost pro vysvětlení tohoto procesu předložil hypotézu o existenci jakési slabě interagující částici. Vynikající italský fyzik Enrico Fermi na základě této ideje vyvinul teorii beta rozpadu, podle které kromě elektronů v beta rozpadu vzniká i vědě neznámá elementární částice. Pojmenoval tuto částici neutrino. Experimentálně byla existence neutrina potvrzena až v roce 1956. Neutrino nazývají přízračnou částicí. Není divu, vždyť k dnešnímu dni toho oficiální věda moc neví o této jedinečné částici a také nemá představu, co ve skutečnosti představuje. Vědci se domnívají, že je neutrino velmi obtížné detekovat. Proto je nutné vytvořit vhodné podmínky, speciální zařízení, drahé materiály a tak dále. Je známo, že neutrino vzniká a zaniká v důsledku rozpadu částic vykazujících slabou jadernou interakci. Neutrino velice slabě interaguje s hmotou a má vysokou pronikavost. Předpokládá se, že tyto částice vznikají při transformaci atomových jader a rozpadu elementárních částic vnitru Země, atmosféře, uvnitř Slunce či jiných hvězd a tak dále. V laboratorních podmínkách jsou zdrojem neutrina jaderné reaktory a urychlovače částic. Vědci předpokládají, že silný tok neutrin prostupuje celý vesmír. Okolo 100 trilionů těchto částic prochází člověkem každou sekundu. Dnes je neutrino považováno za perspektivní nástroj pro studium kosmických objektů, včetně Země a Slunce, jako možnost pro získání přesné a včasné informace. A to úspěšně potvrdili vědci Alatra Science. Ve skutečnosti je neutrino stejně jako foton jednou z nejmenších a nejrozšířenějších elementárních částic ve vesmíru. Neutrino se skládá z 5 fantomových částeček Po, přičemž 2 fantomové částečky Po jsou spojeny přes Altovskou fantomovou částečku Po s 2 dalšími fantomovými částečkami Po. Je třeba věnovat pozornost následujícímu faktu vztahujícímu se k silové částečce. Altovské fantomové částečce Po. Jak si pamatujeme, jako součást fotonu 3 spojuje po jedné fantomové částečce Po, díky čemuž tato elementární částice vykazuje silnější interakci v hmotném světě. Jako součást neutrína spojuje Altovská fantomová částečka Po 2 fantomové částečky Po, díky čemuž daná elementární částice projevuje jemnější interakce v hmotném světě. Neutrino je unikátní elementární částice. Podíváme se na zajímavou informaci uvedenou v knize Anastázie Nových Ezoosmóza. Neutrino může mít hmotu a může ji také nemít. Může vzájemně působit s gravitačním polem, také s magnetickým a elektromagnetickým polem a může s nimi také navzájem nepůsobit. Navíc je neutrino schopné přemisťovat se rychlostí světla, ale na rozdíl od něho může také zpomalit a měnit svoji trajektorii. Ale z pohledu dnešní fyziky spočívá ta nejfantastičtější vlastnost neutrína v tom, že je schopno se okamžitě přemisťovat na neomezenou vzdálenost. Charakteristickým rysem neutrina je všepronikající efekt v důsledku jeho velmi slabé interakce s hmotou.
Jeho hlavní funkcí je přenos vnitřní informace o objektech, ale na rozdíl od fotonů neničí elementární částice, ze kterých se daný objekt skládá. Neutrino při procházení určitým objektem jen snímá informaci z hlavních fantomových částeček po elementárních částic, ze kterých se daný objekt skládá. Podobně snímá informaci reálná částečka po. Tímto způsobem se proud neutrin stává nositelem informací o vnitřní struktuře a stavu objektů a jevů, na rozdíl od proudu fotonů, které nesou hlavně informace o vnějším stavu objektů nebo jevů. Neutrino nese informaci o vnitřní struktuře a stavu hmoty, ze které se uvolňuje. To znamená, odděluje se ze struktury složitých elementárních částic. A také nese částečně informaci o hmotě, kterou prochází. V posledně jmenovaném případě dochází u neutrin k výměně informací s hlavními fantomovými částečkami po elementárních částic, které jsou součástí objektu. Neutrino může existovat v několika stavech, ale na rozdíl od fotonů se u něj nemění počet fantomových částeček po. Vždy zůstane stejný. 5 fantomových částeček po. Je důležité zmínit ještě jednu unikátní vlastnost neutrina. Když neutrino vzájemně působí s gravitačním polem, přechází z jednoho stavu do jiného. Můžeme říci, že ze stavu částice do stavu energie s přesně omezenou frekvencí přitom vybuzuje gravitační pole, například v určitém bodu naší sluneční soustavy, a vyvolává odpovídající podnět v určitém bodě gravitačního pole v jiné galaxii. A takovým způsobem, bez ztráty času a nezávisle na prostoru, tady neutrino zmizí a hned se objeví tam a teď. Jak říkají fyzikové, vytváří červí díru v čase a prostoru. Neutrino může přecházet z jednoho stavu do druhého v závislosti na tom, zda se nachází ve struktuře složité elementární částice nebo existuje odděleně. Pokud existuje odděleně, může se též nacházet v různých stavech podle toho, zda je v daný moment nositelem informace o jiných objektech nebo nenese žádnou informaci. Pokud jsou neutrína v daném okamžiku nositelem informací, můžou být detekována a zafixována v trojrozměrné dimenzi. Neutrina jsou zvláštní elementární částice. Díky své všepronikající schopnosti prochází proudy neutrin Zemí, Sluncem, kosmickým prostorem a jinými objekty vesmíru a jsou nositeli unikátní informace o stavu těchto objektů. Poslední studie v oblasti fyziky elementárních částic, neutrinové geofyziky a neutrinové astrofyziky, provedené skupinou vědců Mezinárodního společenského hnutí ALATRA, otevírají velmi široké možnosti pro základní a aplikovaný výzkum. Během studie vědci přišli na to, jak obrovský vliv mají kosmické faktory na aktivaci vnitřní dynamiky Země. Díky znalostem prapůvodní fyziky ALATRA je možné nejen důkladně studovat chování neutrin vycházejících z nitra Země a vlastního septonového pole Země, vypočítat určité vzájemné vztahy, ale také vyvíjet nové metody pro prognozování sopečné erupce díky podrobnějšímu studiu moderních magmatických formací geodynamických podmínek. Navíc se také objevila možnost přímo ovlivňovat tyto procesy prostřednictvím klimatického a vulkanického geoinženýrství.
Dnes, díky prapůvodní fyzice Alatra, můžeme s jistotou říci, že řídit přírodní jevy je zcela reálné. Více podrobností ve zprávě o problémech a důsledcích globální změny klimatu na Zemi, efektivní řešení těchto problémů. Zajímavé je, že zatímco jsme mluvili o neutrínu, přes naše těla prošly, nebo spíš proletěly, miliardy neutrín. A ani jsme to nepocítili. Přidáme další zajímavé informace o neutrínu z knihy Anastázie Nových Ezoosmóza. Neutrino hraje obrovskou roli ve vytváření vámi viditelného světa. A má, mimochodem stejně jako Alat, stálou jednotku času. 11 minut 56,74 vteřiny. Přitom má pravidelný tvar 5C hvězdy. Mimochodem, v souvislosti s tím, že se skrze neutrino ve významné míře projevuje Alat, ho často vyobrazovali v podobě 5C hvězdy, která měla dvojí význam. Jednak to byl symbol ženské podstaty a jednak měla význam Alatu, ale v podstatě je tu jedno a totéž. Prapůvodní fyzika Alatra.